Ráda bych vás pozvala na Festival historických dokumentů, který organizuje Muzeum paměti 20. století. Ten festival má název Nezlomní a obětovaní. V rámci toho festivalu bude taky uveden můj film Hitler, Stalin a já, který mapuje takový velmi zajímavý osud 20. století a bude uveden ve středu 11. listopadu online a můžete se připojit nezlomniaobětovani.cz. Tak doufám, že vás festival zaujme a děkuji za vaši pozornost.